Tak dobrý den, jelikož mi kolegové nechali jenom 10 minut, tak já budu rychlej s těmi 80 slajdy. A já jsem velice rád, že můžu prezentovat práci Národního muzea, kterou jsme nastartovali tady s panem doktorem Frankem před 10 lety. Budeme mít výročí za chvíli, skoro. Díky i dotačnímu programu NAKI 2 se nám podařilo vybudovat nejen díky programu, samozřejmě i za pomoci vědy a výzkumu Národního muzea, se nám podařilo vybudovat, přebudovat zvukovou laboratoř Národního muzea, kterou jsme takhle pojmenovali v posledních letech. A já vám ukážu asi největší zajímavosti, samozřejmě ukážu vám, co všechno dokážeme zpracovávat a co se nám všechno podařilo v průběhu těch posledních 6-7 let vytvořit, protože ne vždy bylo potřeba, aby jsme pořídili to nejdražší a nejlepší, protože v mnoha případech jsme využili klasické zlaté české ručičky a něco jsme si vytvořili sami. Samozřejmě tím jsme vytvářeli určitý aplikovaný výsledky a postupně jsme je skládali do něčeho, čemu říkáme prostě pracovní workflow. Tohle je verze roku 2018. Později taky jsme si vytvořili piktogramy, aby jsme nějakým způsobem udělali vlastně celý to pracovní workflow, ale počítali jsme s tím, že musí stále fungovat nějaký vývoj a musíme o tom edukovat, vzdělávat okolní instituce, jedince, studenty. To, co vlastně vzniklo v posledních 2 letech, tak vzniklo poměrně dost, skoro 10 aplikovaných výsledků, který se propisují do určitých pilířů, do určitých kroků, které jsou vázané vlastně na tu záchranu toho zvukového kulturního dědictví. Prosím, neberme, že to je jenom čistě zvukař, který sedí v tom studiu, ale je na to navázáno daleko více těch pilířů, které jsou potřební k tomu, abych mohl zachránit, ošetřit, evidovat, zachránit, zpřístupnit, uložit. A to, co je asi nejvíc, co se nám podařilo, byl poloprovoz, který jsme zaměřili na gramofonové desky. Samozřejmě tím, že se bavíme o různých typech nosičů, což uvidíme teďka za chvíli, tak je tady na našem to-do listu udělat další poloprovozy. To je jenom na ukázku. Tak, o čem se bavíme? Budeme říkat, že v Národním muzeu a ve sbírkách paměťových institucí se nachází fonografické válečky, které sahají až do konce 19. století, respektive 1896-7. Muzeum v Liberci. Národní muzeum, České muzeum hudby má válečky z roku 1923, největší sbírka v republice. Když přejdeme k mladším nosičům, tak se bavím o takzvaných gramofonových deskách na první pohled, ale my jim říkáme šelakové, standardní desky, které se samozřejmě nacházely ve stejnou dobu jako válečky a postupně ta deska, placatá palačinka, vytlačila ten trdelník ze staromáku. Z důvodu toho, že to bylo lépe skladovatelné, transportovatelné a nalezlo se na tom více záznamu. Pokud přejdeme z mechanického záznamu zvuku do magnetického, tak se bavíme o nesčetném množství nosičů, typů nosičů, jednom materiálu, magnetický pás, který je velice problémový a zaměřujeme se teďka v posledních 2 letech na ní, aby jsme dokázali obsáhnout velké sbírky v muzeu, ale i mimo a máme vlastně jakoby pracoviště, který je přímo na to budovaný. Tak. Ano, můžeme jít i do optických disků, je to stejný problém. Každý typ nosiče nebo toho materiálu má svůj problém. Některý vydrží 100 let, některý vydrží 10 let, některý nevydrží ani rok. Tak, my když přejdeme dál k té identifikaci, tak my jsme si řekli, je, ale co když někdo bude chtít něco po nás? Aha, dobře, tak jo, tak uděláme jednoduchý formulář, kterým nějakým způsobem jim dáme vědět lidem, tady se můžete v první fázi jako kontaktovat, říct, co byste chtěli a nic víc neřešíme s těma lidma. Když ten člověk vytvoří ten formulář, tak se dostane do našeho trackovacího systému, kterým vlastně
chytáme všechny informace, které se dějou s fyzickým nosičem. To znamená od přijmutí skrze nějaký přebírací protokol, kdo co má na starosti, co kdo má udělat, přes ochranu, přebalení, mytí, identifikaci, focení, digitalizaci zvuku, digitalizaci obrazu. Protože u nás, pokud se budeme bavit o obrazu, tak tady uvidíte 70 slajdů obrazových. Teda pokud se máme bavit o zvuku, tak tady uvidíte 70 obrázků. Ne, ale samozřejmě ten zvuk tam bude taky. Pro nás bylo nejdůležitější, protože jsme se bavili o různorodých sbírkách, nejenom Národního muzea, protože jsme byli samozřejmě ve spolupráci i s jinými instituci, najít ten identifikátor, kterým to všechno pospojujeme. My jsme mu řekli unikátní identifikátor, vybrali jsme si QR kód a udělali jsme si to kombinaci Národní muzeum, sbírka XY a 99 tisíc, nebo 6 pozic čísel. Tak. Samozřejmě, a tohle si pamatuje i doktor Frank, protože jsme vlastně na tomhle tom spolu začali, potřebujeme mít i svoji kuchyňku. Tak jsme namodelovali, vysoutěžili a vytvořili jsme si mokré prostředí tam, kde vlastně probíhá čištění těch gramofonových desek a samozřejmě postupem jsme to rozšiřovali dále a dále. To nejdůležitější, a proč jsem to ukazoval, bylo to, že vlastně v určitých momentech těch projektů a toho působení v rámci muzea jsme vlastně vytvářeli nějaký aplikovaný výsledek, protože nám dávalo smysl, aby jsme tyhle ty věci dali ven. Je strašně důležité si buď získat odborníky, viz pan Bezděk, a uvidíte metodiku naší, nebo se o to nějakým způsobem zajímat ze zahraničí. Tak. Všechno je to spojené s nějakou manipulací, ochranou, jak se k tomu mám chovat, jak s ním mám manipulovat. A samozřejmě to vyústilo k nějakou metodiku, která je vlastně prvním výstřelem nebo vlaštovkou skoro toho projektu manipulace a ochrana těch fyzických nosičů. Tak, pokud ale já mám ochraňovat něco, měl bych vědět, co to je. To znamená, jak už to tady zmiňovali předřečníci, já musím vědět, z čeho to je, jaký to je materiál, ideálně to mít podrobený nějakým výzkumem, za což velice děkujeme VŠHT, protože já prostě nemůžu v tom kontejneru tenhle ten nosič nechávat, protože on mi stále pracuje. Tím pádem degraduje. To máme podrobený, potvrzený a vlastně jeden z našich prvních nějakých velkých recenzovaných článků byla Degradation Marks of Phonograph Cylinders z kolekce Českého muzea hudby. Tím jsme vlastně zjistili i to, že ve světě to nikdo nikdy nepopsal. Myslím tím na úrovni akademický. Vzhledem k tomu, že vlastně jsme součástí více mezinárodních asociací a společností nebo spolků, tak jsme věděli, že vzniká tady nějaký kontejner, který by bylo vhodné obalit ten nosič, tak jsme ho přitáhli, ale řekli jsme dobře, a to teda necháme jako ty kontejnery takhle stát jenom na poličce? Ne. Tak jsme si vytvořili vlastní uskladňující kontejner, respektive archivační krabici, kterou jsme udělali jako funkční vzorek. Jdeme dál, gramofonové desky, všechny věci, které jsou vlastně spjatý, a tady vlastně vidíte ten největší problém, že to je problém kyselého papíru, problém nějakého napadení nebo pošpinění. A tyhle ty věci vlastně my musíme nějakým způsobem za pomoci té kuchyňky ošetřit. Problém je, že uprostřed té gramofonové desky máte etiketu, která je z papíru, takže ji nemůžu co namočit. Tak jsme si vytvořili po vzoru Indiana University ochranný puk, opět zase funkční vzorek. Dobře, ale jak to vložím do té ultrasonické lázně? Tak jsme si vymysleli další držák a vytvořili jsme si něco, čemu říkáme pračka na gramofonové desky, a vlastně jeden vrch 20 gramofonových desek ochráněnou etiketou jsme schopni v rámci té ultrasonické lázně tady ošetřit a pak následně přebalit. Protože vždycky musíte tohle udělat předtím, než vůbec jde na nějakou záchranu, převedení, digitalizaci obsahu zvukový. Jak transportovat, to jsou takový ty
obrázky, které jsou zajímavé, kdyby na ně byl čas, ale já potřebuji ukázat toto. Aspoň něco malinko můžeme přinést z pozice fotografie. Krabička fonografického válečku je grafický dílo. Je úžasný, unikátní, ale je to vlastně jedno a to samé, protože ta firma samozřejmě měnila to v určitých letech, ale pokaždý to vypadá nějak jako Columbia nebo Edison, pokaždý to má nějakou zátku, něco to má na okruží, ale v mnoha případech se to může lišit a měnit. To, co je zajímavé, uvidíte teď, ono to má nějaký 2 minuty, a někteří to mohli mít možnost už vidět minulý rok na AKM. To byla ta jednodušší část. Samozřejmě ta snaha je o zachycení u toho fonografického válečku, u té plochy. Není to, že bychom chtěli dělat 3D scan, ale chceme zachytit plochu, aby jsme dokázali pak v budoucnu naučit něco, co nám řekne, z kolika procent je napadený a jaký typ napadení. Proto si vlastně jsme si vytvořili tohle tu točnu, my říkáme točna, ještě to nemá nějaký název, ale samozřejmě všem se to moc líbí. Tak, focení gramofonových desek, je to něco, co jste možná uslyšeli minulým roce od pana Bezděka, zase vytvořit si nějakým způsobem stabilní, nejlépe přidělaný na stěnu, nezávislý držák fotoaparátu a nějakou stabilní podložku. A s tím jsme vlastně byli svázaní, že pokud máme gramofonovou desku, tak my chceme vyfotit obal, my chceme vyfotit přílohu a my chceme vyfotit gramofonovou desku. Tak, proč to děláme? Je zřejmý, chceme to zpřístupnit, protože tam je velké množství informací. Tady máme ideální stav. Myslím tím vinylová deska se všemi možnými informacemi, studiemi a tak dále. Ale pokud jdeme k té šelakové desce, tak pro nás je nejdůležitější tohleto rodinné číslo, my mu říkáme matriční číslo, ale je to vlastně unikátní identifikátor té strany té nahrávky. Kvůli tomu my to i děláme a samozřejmě snažíme se zachytit autentický obraz etikety gramofonové desky. Tak, půjdeme k tomu zvuku, teda, když už mluvíme o zvuku. A tohle je jenom část laboratoře a já vám tady ukážu díky vlastně tomu projektu a teďka vlastně i normálně díky oddělení digitalizace. My jsme schopni zpracovávat bezkontaktně, kontaktně to, co se tam na tom nachází. Tady budete mít rozdíl, když to je bezkontaktně, kontaktně a postproces neboli remaster, prostě uživatelskou techniku. Opět je to podložený nějakou prací kolegů, metodickou, schválenou metodikou Ministerstvem kultury. Pokud jdu ke gramofonovým deskám, tak samozřejmě umíme zpracovávat všechny typy gramofonových desek, ale my jsme přinesli ukázat něco, co je v rámci minulého roku vědy a výzkumu, jakožto naše jako nová akvizice, investice. Pana prezidenta známe, druhého,
On v Americe nahrál, nebo spíš společnosti nahrály jeho proslovy v angličtině. Ta takhle vypadají. Je to poměrně čerstvý, 11. února 1939. Dostalo se to vlastně darem do Národního muzea. My dokážeme toto opticky snímat tímto zařízením z Paříže. Jsme vlastně jediní, kteří mají mašinu číslo 2. A jak pak uvidíte, tak ono umí opticky vzít 10 vlastně grooves, ježíš, jak se tomu řekne, drážek, a později vytvoří přes 1000 snímků a později je dokáže softwarově vlastně složit a transformovat. Tady je vlastně vidět tyto rozbití, to popraskání, a ten zvukový inženýr maximálně pak dělá to, že se snaží tu drážku navázat na tu předchozí. Vypadá to takhle. WEAF New York. Good evening, ladies and gentlemen. From Hotel Delmonico in New York City, the National Broadcasting Company and the University of Chicago present the first American radio address by Dr. Eduard Beneš, formerly president of the Czechoslovak Republic. Tak, vidíte, že tam není skoro žádný... Omlouvám, vrátím vám to, ať se můžete vyfotit, ale bude to i online. Kam jsem tím mířil, jenom jako ukázku, vypadá to, že toto zařízení nám umožní získat obsah v určité kvalitě ze všech možných typů gramofonových desek, folií, lakovaných desek, rozhlasových, a akorát je to tak časově náročný, že se bavíme jako o dnech či týdnech toho, jo. A já jsem myslel, že jsem je ztratil už předtím, ale máme furt dobrý, 5 minut mám. No tak to je dobrý, tak teď jsme na 30. slajdu. Tak jdeme k tomu nejzajímavějšímu ze strany evidence, boli katalogizace. Je strašně důležité vědět, o čem vlastně se bavíme, co je to typ toho, jaký to je titul, co je vlastně obsahem. Tohle je ta ideální varianta. Máte identifikátor, sedí vám to nalevo, sedí vám to napravo, sedí. Tak. Máte, malý moment, máte firmu, jo, sedí, takže jsem v pohodě, takže to může kdokoliv vzít a obsat. Tady už se nám to malinko liší, ale stále jsou pravidla, kterýma se řídíme, zapíšeme, když tak jako druhý do poznámky. Tak, teď mi řekněte, co je tady. Holka mrňavá, jo, je to tam někde napsaný? Není. Tím už můžu říct, hele, je to nějaká kopie maximálně, můžu říct, je to nějaký unikát, ale do doby, dokud já to neuslyší. Holka mrňavá, zpívá Rudolf Kamenský, Elektra Rekord. Nemůžu říct, co to je. Proto digitalizujeme, aby jsme dokázali. Musím říct si to vám, že jste sladké jako píško, se sensor si chovám, ať je malá srdce moje, mocně pro ní bíje, má však vadu, ne to srdce, ta holka, že moc bíje. Jo, tak. Tak jsme se dozvěděli něco zajímavého z roku 1907. Tak, zpřístupnění, ano, primárně my jsme vlastně rozšířili digitální knihovnu Kramerius o to, aby jsme mohli zpřístupňovat již existující digitální knihovně, a všechny tyhle ty věci pak by měly být i na e-sbírkách, případně i se propojit s nějakým jako Europeánou a takhle. Tady se jenom nelekejte, já jsem tam dal pouze veřejné nahrávky, ale už v tuto chvíli máme zpřístupněno 1200 titulů a čeká nás 1200 fonografických válečků zpřístupnit a samozřejmě další sbírky. Jo, takže vlastně jsme schopní to i finalizovat do té podoby zpřístupnění, a nově vlastně jsme i schopní to archivovat dlouhodobě, takzvaný archivační balíček v rámci dlouhodobého uchování dat na CESnetu, který jsme vlastně rozšířili o tu možnost díky projektu, že můžeme rovnou ten archivační balíček poslat, uložit tak, jak si žádá CESnet, a máme to vlastně finalizovaný, takže celý ten proces, jak jsem ukazoval to první, ten poloprovoz, je vlastně od A až do Z. To byl cíl, podařilo se nám to poklika po 8 letech.
Tak, jiný způsob zpřístupnění, samozřejmě i díky těm projektům a vývojím se nám podařilo, takže kdo by chtěl, přijďte se podívat na Den otevřených dveří Ministerstva kultury za dva týdny vlastně necelý, ale samozřejmě snažíme se i jiným způsobem zpřístupňovat, takže v rámci vědy a výzkumu vytváříme audiovizuální díla, nebo teďka už se to asi jmenuje jinak, tak jenom abyste viděli, jak to vlastně vypadá. Tak, je tu samozřejmě i ta možnost, že píšeme, publikujeme a tohle je článek kolegů, který vlastně k nějakým 155. výročí, když jsme měli ten projekt, tak se vlastně dávaly nejstarší nahrávky prodaný nevěsty nebo árii z prodané nevěsty. Tak. Děkuji za pozornost a příště zas. Thank you.